Blades of Vengeance je hra na Mega Drive. Je to hra na přání, kterou si přál tady 4Kiss 81. Takže já jdu na to. Zatím celkem jednoduchá grafika. Tohle už vypadá líp. A jde to i pro dva na jednou. No, na jednou nevíme teda. No, to vypadá jako plošinovka. Já si tady teda vybírám bojovníka. Dětka, chlapa, ženskou. No, asi vemu. Tady to vypadá, že ta ženská bude taková ta nejvíc průměrná, když je tady první. Tenhle ten bude určitě pomalejší a dědek nevím, co bude dělat. Takže já si vemu asi ženskou. Pro začátek teda. Musím projít nějakou horou ohně. Legendy vypráví o velkém ohni, kde potvory bránějí všem v útěku. Mám se bát jejich očí. A konečně je tady příběh, který si můžu odmáčknout, až když si to přečtu. Sice tady byly jenom dvě stránky, ale to je nějaký velký. To připomíná Rastana z Commodore 64. Takhle se skáče. A takhle se seká. Sakra, mám blbě tlačítka naproti sobě. No. No snad to přežiju. A ještě tamhle mám nějaký... Moment, co ty tady děláš? Já můžu se otáčet na zemi. A počkej, takhle seká málo. A když jdu doprava... Jak to, že jsem seknul hodně před chvílí? Jsem nějak seknul hodně. No takhle, když držím nahoru a máčknu, sekání, aha. Skákat můžu málo a hodně. A můžu to ovládat i ve vzduchu. Tak to tady vypadá, že ovládání bude v pohodě. Akorát. Nespadne to se mnou? Spadne. Jak to? Já jsem furt čel, já jsem se nezastavil. Můžu dovnitř? Můžu. A bedínka. Tvé. Tamhle ty pytle, počkat, zmáčknout start. Jo, a tady si asi budu moc měnit. Já mám, to je zlato, stříbro teda. A já mám jenom jednu věc, to bude nějaký inventář asi. A to si budu moct měnit a pak možná používat. Já jdu zpátky. Se tohle zaplošinu, no. Tím můžu nahoru, já se ještě podívám tady. Jestli se tady něco nebude dít. Někam to vede, jo, on to vede na stejný místo. Proč tady ten shooter? No, takže to nikam jinam nevede, dobře. Můžu to rozsekat? Nemůžu. To je nebezpečnější. Au. Ježiš, co je? Aha. To mi připomíná Second Samurai na Amize. Moment. No mi to odjelo, už to nepřijede. Hej. Jsme si nedomluvili tohleto. Počkám, já se vrátím trošku. Půjdu znova. No, tam bude zase, že jo? No jo. Radši se skrčím. To je nepřítel? To je asi nepřítel, ahoj! To mi ale něco připomíná. Ale to jsem přece nehrál. Nějakou podobnou hru, takhle jsem hrál na něčem. Já se nemůžu podívat dolů. Aha, první nedokonalost. Se skrčím a držím, tak se nemůžu podívat dolů a já nevidím. Takže asi je to bezpečný, když tam nevidím. No nebylo, ale naštěstí to padá šikmu. No, z výskoku taky sekám takhle nahoru. Jo, ohnivý, aha, tak do nich to chce dvě rány, tohle bude životnost. Nebude, já mám nula. Počkat. Ne, nemám furt, mám neviditelnost. Jak jsem to přepnul? Nahoru dolů, aha, já jsem myslel, že ty šipky tamhle doleva doprava. Mám dávat doleva doprava, já mám dávat nahoru dolů. Léčení, jo. Štít. Neviditelnost, léčení. Jak to použiju? Si to vyberu a pak křížkem to použiju. Tady zase nějaká divná díra. Dobrý, nebude tady náchodba.
Vypadá jako tak tajnochodbácky tohleto. Bohužel ne. Já se nevidím. Sakra. No, to je problém tohleto. No, tohle mi zase spadne pod nohama, sakra. To radši takhle přeskáču. Jak to, že žije? Já už jsem teda myslel, že aspoň ty dvě rány do něj dám, a ono nakonec tři. Jaké vlastně poznám od sebe, jestli jednu ránu nebo víc. Jsem byl zvyklý, že jednu do nich majznu a je hotovo. Teďka bych počítal s tím, že nebude hotovo. Tohle asi zkusím přeskočit, kdo ví, co je pode mnou. Ono něco chodí, ale... Ježišmarja. A ono mě to zabíjí, když spadnu z vejšky. Ježiš. No, dobře, já si půjdu spodem radši. Je. Počkat. No tohle jsem opravdu někde hrál. Ale tady to přece nebylo na Mega Driveu. Vím, že na mě skákali ty ohnivý ohně. A pak chodili. Kam šel? Už se nevrátí to oko? Evidentně ne. Tady seš. Ale možná je jiný. Vždyť tam má být jenom se nechávat zabít. On se klidně brání. A to by mě teda zajímalo. Co jsem to hrál? To muselo být teda to samý, ale na něco jiného, ne? Nějakou jinou platformu. A už je to tady rozpadlý. Ani... Jo, hele, tajná chodba. Jo, neby mě. Jsem měl zjít asi tu nesmrtelnost, jestli ji ještě mám teda. Jak to vypadá? Jo, nesebrali mi to, když umřu. Štít a neviditelnost. Asi to teda připravím. Hele, další. Co je? Teleport? Ne, jsem něco sebral. Nevím. Tak tady radši asi spadnu. Myslím, že jí nám to nešlo. Jau, tak to asi muselo jít, když mě to zranilo. Ne, když tamhle zahasl se oko. No, tak jsem se radši zabil sám. Už odešlo, to už se nevrátí. Ono to vědělo, že já se tady zabiju sám. Tak. Budu se přeskákat. Já jsem zase na pokraji smrti. Ježiši, oko, rychle zabít, než začne něco dělat. Bude tady tajná chodba. Yeah. Něco tam bylo. Co to je? Healing. Tohle. Blast. Počkat, healing? Já chci healing. Tak, použiju. Potom si vemu tady ten blast. Nevím, co to je, ale použiju to někdy. Jau. A já už vím, kde jsem tu hru viděl. Myslím, že na retro hráči to hráli. Jau. Teď zabíjej. Ale stejně si myslím, že jsem to hrál taky někde. Nebo já už nevím. Ježiši, no, samozřejmě, nechte mě. No, já myslel, že bude po mně plivat v ohně. Ono udělalo nájezd. Tak počkat, musím opatrně. Skryt se. Tak. No, to půjde. Na sakra. Takovýhle komplikace, aha! Do prčic! Takovýhle komplikace jsem nečekal, jak to, že jsem nevyskočil nahoru úplně do prčic. Tak, no. Dobrý. Uf. Půjdu radši dolů, je to bude bezpečnější možná. Jehe.
do prudky, rovnou se tady vyléčím. Tak vezmu si tam 12 korun mám, to si asi můžu něco kupovat potom. Nějaký blast pořád. Nevím, jestli si spíš nemám dát tu nesmrtelnost. Teď bude nekonečno, že jo? Ne, Pražích je konečno. Zase hořící most, sakra. Ajajaj. Dobrý, žiju. Tohle se zase bude potápět. Počkat, co když si radši tady vemu tu nesmrtelnost nebo neviditelnost? Možná potom můžu projít pod tím, když tam spadnu. Ne, já si to radši použiju a jdu. Aha. Takže ne, to jsem si měl vzít to druhý. Já si to teda připravím. Nějaký štít. Teď jsem počítal s tím, že tam něco bude a on se tomu vyhnul. Co teďka zase? Dobrý. Naštěstí. Je jich jenom omezený počet, že z toho vyletí, ale... Já mám zase nula. Kolik mám životů? Nula. No, to není dobrý. Já to nalezu a radši se skrčím. Radši rychle pryč. Tady bude určitě nějaký boss. Použij to dobře, zabije všechny. Uf. Máme tady healing. Potom tady máme... Už jenom blast. Neubijí si zase bedna. Škoda. No, tak asi, jestli tady bude nějaký boss, jakože určitě jo, tak... Asi nepřežiju do prčic. Jau, mi to padá na hlavu. Počkat, použiju blast. Tomu asi neubralo. Tak jsem použil všechny blasty, všechny dva. No, tak jsem dvakrát seknul. A chcípsem. To jsem se moc nepředvedl teda tady na tom. No, uvidíme. Zkusím teďka chlapa. Game over. Připojit se nemůžu. Určitě můžu. Nemůžu. Aha, tak to bude horší. Zkusíme chlápka. Ale teď už vím co jak, tak snad to bude líp. Ale vypadá, že má menší dosah teda. Ale snad to jenom vypadá. Jak on seká. No tohle je pěkný sek, ale... Ačkat. Chci tam nebo chci sem? Chci sem radši, au. Bude bonus. Tak. A ještě nevím, na co jsou ty prachy. Předpokládám, že tam bude nějaký obchod někde. Tady budu moc utratit snad. To bylo odvážný tohleto. Tady vyskočejí ohniví mužíci. Ne, tady mi to odjede. Je. Stůj. No co to je tohleto? Voko blbý. Já nemám nic na dálku, že bych to po něm mrsknul. Nemám opravdu nic, no nemám. Tady můžu spadnout dolů, ale to nevím, jestli mě to náhodou neubere, takže radši tam nepadám. Radši půjdu takhle míru milovně. Tak, teďka tak. Počítat s tím, že tady bude voko, u kterého musím stát. A stačí se to naučit. Radši budu sedět. Tak. Ježišmarja. Dobrý. Tak v klidu můžu pokračovat. Tohle bude horší. No, tohle nevím, jak mám teda vyřešit, když mě tady oplíčej. Asi ho přeskočit, no, to by možná šlo. No tak příště. Příště si ale vemu dětka. Ten asi bude horší.
Je, on se, jak to že? Jsem padal, zmáčk jsem, a on jako už začal útočit, ale pak si to rozmyslel a přestal všechno dělat a nechal se praštit. Teď nevěřím tomu, že jdou na jednu ránu. Radši už. Viděl jsem tě. Tenhle je navíc ran. Pojď. Třeba je to podle toho, jakou má barvu trenek. No jo. A oni chcípli na jednu ránu. Ale měli jiný trenky. Měl takový žlutý. Teďka zkusím jít horem. A ježíš, oko. Tady bude nějaký poklad. Tady bude prdla, jestli já jsem došel tam, kam bych došel i normálně. A tady dolů nevím, jestli chci padat. Tam asi nechci padat, to je možná cesta zpátky. Oko, tady bude bedna. Ne, tady bude tajná chodba. Tady bude i tenhle ten parchant. Počkat, toho se bojím. Nepůjdeš za mnou, nepůjdeš. A teď tě zabiju nějak dozad. Odvážně dozad. Ježíš, on to, on není blbej. A co s ním? Co tady mám? Neviditelnost, dealing, štít. Musím mu štít, ale ten na něj používat nebudu. Co s ním, sakra? Takhle, tenhle velký sek na něj zkusím. Jo, vyšlo mi to. Peníze. Tady něco. Jsem si nevšiml, jestli to náhodou nebyl život, ale to asi ne. Co tady? Já teda musím dolů. Už nevím, jak jsem to minule, jestli jsem tady padal. To jsem tady snad dobrovolně nepadal. Ale tudy to nevede. Tak já zkusím teda spadnout sem, no. Musím dělat tady ten velký útok. Ten lepší. Počkat, já jsem chtěl, až budeme žlutý trenky. Ježíš Maria, tamhle je oko, všude láva. Já nevím, jestli mám hodit ten štít. Štít mi nepomůže na lávu. No, tak jsem použil všechno. Co tady mám ještě? Neviditelnost, healing. Takže neviditelnost si připravím, kdyby náhodou. No, proč jít potřebuji vyzkoušet, jestli má odolný trenky. Tenhle ten střelec blbej. Nemá odolný trenky, tak nevím. Tak teď jsem u toho bose, nebo ještě ne? Ještě asi ne, hele. Žlutý trenky. A chcípne na jednu ránu. Tak asi na tom nezávisí. Na ta jeho odolnost. No, tady bude asi něco těžkýho. Zatím to nevypadá hrozně. Já bych se rád dostal do dalšího levelu. Ježíš, teď jsem zapomněl na to, že to... No, co s tímhle mám dělat? Au. Asi jsem si měl dát tu nesmrtelnost a prostě to projít. Než tady zkoušet to přeskakovat. Takže ono by to přeskákat šlo a mě tam vyruší to. Ta koule. A to je pak problém. No, takže já si tady vemu nesmrtelnost a jdu. Ale to je štít, ne? Jak to, že mě to zabíjí, když mám štít? Kolik mám života? Dost. Blast si tady dám, jenže to mi bude na nic. Půjdu spodem. Aha, bonusek. Takže musím stejně horem. Toho bose do prčice, já nestíhám utíkat před ním, abych se připravil. Ale je dobrý, že je jich tam omezený množství, že vymlátím jednou a hotovo, a ne, že tam lezou furt. Tak tohle musím takhle rychle, Ježíši Maria, no, tak to mi zase nevyšlo.
A já teďka už nemám nesmrtelnosti. Ne, že by mi to předtím pomohlo. Tak já si sem dám životnost, kdyby náhodou. To teda nevím, jak tohle mám přežít. No, jsem přesně čekal. Nemůže tenhle ten vohýnek prostě vylez ven, já tě tady zabiju. Pojď. Ne, se tam bude skákat jen tak. Au. Vlastně. Blbý voko. Oni se nevyskočí. Nezabiju, sakra. Jo, zabiju, dobrý. Tady bude jízda. A tady někde... bude asi boss. To asi... během toho, co budu u bosse, můžu doplňovat, jo. Tak teďka tady bude boss. No jo. Musím na něj asi útočit takhle, tohle je dobrý útok. Teď mi bude padat něco na hlavu. Teď bude něco vymýšlet. Ty blbče, ohnivej. Ježíš, co s ním mám dělat? Si radši doplním. No, jsem mu dvakrát seknul. No, takhle posekám, to je úplně v klidu. Ale nevím teda. Když už se dostanou za mě, co s nima? Zase si doplním radši. No, to jsem mu asi moc neubral. Ne, chcípnul. Ježíš, on ještě žije. Co to je? No jasně, hoďte mě do lávy. Já jdu pryč. Jak to, že ještě žije? Teď už byl tuhej, musím si doplnit. Co tady mám? Blast? Mám asi dva blasty. Hodíme blasta. Nevím, jestli mu to vůbec něco udělalo. A oni nemůžou vyskočit nahoru, co kdybych je tam nechal uvězněný? No jak ho mám asi, jak ho mám zabíjet, asi umřu. Au. Já jsem umřel úplně, sakra, tak to nebude nejlehčí teda. Já už myslel, když jsem ho jednou zabil a on tam byl znova. Já chci vidět aspoň druhý level, to teda ne. Tak teďka si vemu dětka. Ale já bych si radši vzal toho chlapa, ten mi připadal dobrý. Co dělá dědek? A hele, dědek střílí, no tak teď už se mi líbí. No jo, tak na dálku ho sejmu, ne? Tam jak jsem byl úplně na kraji vlevo, tak ho na dálku takhle zastřelím a je klid. No jo, dědek, nejlepší věc. Takhle střílím normálně. A on nemá speciální útok, když držím nahoru. Nevadí. Aha, ale bude slabý, sakra. Tady do toho začátečnického nepřítele musím dát dvě rány. Kde seš? No už tady není, ale. Už jsem ho zabil. Tam zase je. Mhm. Tak jako na bose asi vím taktiku, ale nevím teda, jestli se k němu s tím dětkem vůbec dostanu. No. Protože tohle nevím teda, jestli je budu takhle odhazovat, tak asi jo. No asi jo, no, musím rychle střílet, no. No, v oči se jim. Teď už to půjde. A to jsem dětka nechtěl. Aha. Ne. Jsem tam málem zapomněl zase. Šmarja, to mě vždycky vyděsí.
to bude nejlepší postava, tohle to určitě. A teďka to zkusím udělat nějak jinak. Vlastně, poprvé mě nikdo nezranil tady u těch ohnivých. No jo, když se veme pořádná postava, tak to jde. Na jednu ránu, jo. Tady ten vozembouch. Čekat, není tady jiná chodba. Zkusíme na něj vozembouch. Ale ne, tohle nemám rád. Dobrý. Všechno v pohodě. No, tak člověk si tady pro radost jednou vyskočí a hned skočí na nepřítele, který se tam najednou objeví pod ním. No, ale teď už se cítím pevnej v kramflecích. No, klidně 10 ran do něj. Pohodička. Myslím si, že druhý level je jistý. Že se to skrčuje, když střílím. Protože tou střelbou bych ho netrefil. Vylezte. Já vím, že jste tam. Nejste, jo. Nenaby. Tak, tady si vemu. A tohle zabiju hezky, hele, vozembouchem. Hehehe. A nemůžeš nic dělat. No, vidíš. No jo, nejlepší postava tohleto. Tady si vám kolik mám, že tu 2. Nevím. Tak nevím, co to znamená. Ale na tou životností mám nějaký diamant, který se leskne. A druhý se neleskne. A teď nevím, jestli se lesknul už od začátku, nebo od... Hele. Aha. Jo, nějaký power up. Mám lepší střely. Tak to jsem si u těch sekálistů nevšim. Ale tady jo, takže teď to bude ještě účinnější, dědek. Ne, oko, nechci. Ach jo, tyhle nemám rád. Kde jste? Proč, co oni tady čekají? Blbci, jděte pryč. Já nevím, snad budu muset použít to, co nemám, no, sakra. Prčic, co s ním má? Co nějaký speciální chmat? Do prčic, to jsem sice nechtěl, ale tak dobře. To bylo tím, že jsem utíkal. Ne, neblbnout. Vemu si sem radši takhle životnost, abych měl připravenou. Jednu flašku, jenom to je málo. Tak. No ještě v pohodě, když to nezajíždí. No, to moc v pohodě to není, když skáču úplně blbě. Stejně jsem skočil moc brzo. No, padají jak švestky. A ještě na dálku, tak se mi to líbí. Vezmeme bednu. S lékárnou. Tak, teď ještě nejsem bohužel u bossa, radši už bych u něj byl. No jo, to je paráda. Oko. Něco chcíplo, to bylo asi další oko. Ne, proč to nemám načasovaný do prčic? Tady bude problém. Štít. A proč mě tady všechno, teď něco, aspoň ta neviditelnost, by mě měla chránit před tou lávou? Tady mám štít, to podle mě jezdí jenom okolo mě a nechrání mě to před lávou. A tu neviditelnost nemám. A je to asi podobný, ale trošku jiný. A tohle nedopadne. Dobře, já se radši dám heal, ale mi to asi nedoplní všechno. Tím žiju. Já to přežil. O, dědek. Jako první to přežil. Jo, tady dole je bedna, že jo? Si teda na bedna sbírám. Ne, zase tyhle ty naváděcí. Ale když potom už člověk ví, že tam jsou, tam něco šlo dole. Už to není. Tak potom už se s tím dá pracovat. Ježiš.
Ale ne, zase tohleto, teď si to musím načasovat nějak úplně předem. Když to bude nahoře, když to poletí nahoru. Masky. Dědek prostě nejlepší. Nemůžu si pomoct. Už jsou tady zase. Tentokrát to ale schytáte. Nastoupím. Já už chci bose. Já jdu pryč. Radši jsem utekl. No, tak teď jsem u bose. Tak teď jsem sám na sebe zvědavý teda. Já bych se sem schoval. On sem nechodil. Že já bych se sem schoval a tady odsaď bych ho normálně zastřelil. Byl by klid? Asi něco spadne na hlavu, no i to říkám. Zastav. Proč nic? Palice. Ne, já potřebuji pryč. Ještě jsem si dal heal. Budou ohýnky. A potřebuji na druhou stranu. On mě tam nechce pustit. Co já budu dělat? Ale tak já můžu zůstat i tady, jo. Jenom je to blbší. Ke mně až nejde, já jsem původně myslel, že bude chodit až dozadu, ale tady mě zastřelí, no. Jak padaly ty šutry, tak jsem měl jít asi doleva, ale on by se tam odsaď stejně dostal. No, nakonec možná tady můžu zůstat. Jednou se ho mohl trefit. To už takhle jednou chcípnul předtím. No a teď jí hází víc. Střílí víckrát. To se mi nelíbí. Sakra, to nestřílí zase tak rychle. To se mi nelíbí. Ale vůbec nelíbí, já utíkám. Zdrhám. Tak co vy? Vy na mě nemůžete. Co ten blb? To za mnou asi nepůjde, dokud tě nezabiju. No a teďka ho musím zabít úplně v klidu. No jen pojďte. Takže jak vystřelit třeba dvakrát najednou? Bylo lepší, ale to nejde. No, tak si počkáme chvíli. Já mám času dost. A teď už mu to mohlo stačit, ne? No, proto. Úplně jednoduchý. Co to tady je? Tamhle nějaký ještě mlíko, nějaký svitek, nějaký prsten a klíč. Vůbec neznám. A ještě ten druhý power-up bych chtěl. Já jsem neumřel. Ne, musím najít nějakou věž. Vchod je někde uvnitř katakomb. Jakmile začaly boje, tak nějaký ďábelský král byl rozsekaný. Jeho duch je pořád v těch tunelech. A hledá krev. Vyzbroj se chytře. Vyzbroj se chytře, já mám tady nějakou větev. Aha, jo, teď si můžu nakupovat. Já mám 12 korun, jo, jasně. To si můžu koupit tyhle tři věci, jo. Tohle je ten štít. Healing, neviditelnost. Já si koupím tady healingy za 2 koruny. Hej. Stal se podvod?
Když jsem měl 12 korun, jsem si koupil dva jílinky za 2 koruny. Za prvý to vyprodali a za druhý já mám 2 koruny. Co to je za počty? Počka. Jo, to nebyla cena. Ježíš Maria, já myslel, že to vlevo nahoře je cena. A to je počet, kolik mají v krámě. Cena je tamhle dole pod tím. Tak to nevím, kolik to stálo. 5 to stálo. No, tohle stojí 4. A tohle 8. Byl jsem mystifikovaný. Sakra. To je podvod na zákazníka, no. No si nechám ty 2 koruny asi. No, tak lepší dva healingy než nic. A hele, nějaký předchozí bojovník. Kdo ho zapích šípem do zad. Tady by mohl být nějaký bonus. Já chci tady život. Nic mi nedají, sakra. No, teď tam musím zase opatrně, nevím, co tady na mě vylítne. On byl nějaký tuhej, tenhle ten. A tady nahoru nejde jít. Jde? Tak někde bude nějaká truhla, tady dole třeba. Co to tam je, to nějaký netopejr? No, já jsem si to myslel. Aha, ono to vede na stejný místo, ale já myslel, že jdu nějakou tajnou chodbou. Počkat tady nahoře. Nic není. Tamhle je, co je. No, tam asi nechám. Já mám power upnutý zbraně a stejně do ní musím dát tolik ran. Jo, že jste nepočítali, že jsem dědek. Že můžu střílet na dálku. Sakra, nemůžu se podívat dolů. A hele, bedna, přece jenom. Prachy. Počkat, ale to vypadá, že tudy se má jít. Já jsem to tady chtěl jenom vyrabovat. Jau. To mi úplně jedno, že do něj střílím a hned mi natáh. Ne. Já jsem se nepodíval tam nahoru, ono to sakra někam vedlo. Ale možná, že ne. Že by tady byly jenom bonusy, to asi těžko. To by byla velká bonusová jeskyně. A že bych se pak musel vrátit zase. Ještě se podívám sem dolů, jestli to někam vede. To pejřisko. Ono to někam vede. Tak já se ještě podívám nahoru, když to není na čas, tak se podívám ještě tam. A mi mohla být teda aspoň taky nějaká bedna. Tady takhle. Ježíš, oni se tady narodili znova. Tamhle nahoru jsem chtěl jít. Takhle sem. A sem. Tady něco bude. Tady bude nepřítel. Tak vylez. On má novou životnost. Tak vypadly z něj prachy. A nic jo. Jak to? Tady něco musí být přece. Mi neříkejte. Když takhle spadnu. Tak jsem na začátku. Ježiši Maria. Já jsem čekal, že tam něco bude. No, spadnu přímo na netopejra. Kdy to nevede, nebo vede, nebo... To je začátek. Tak nic, no. Proč jsem vystřelil dvakrát? Jsem nějak vystřelil dvakrát za sebou, rychle. To chci. Vlastně nějaká náhoda. No, teďka tady teda skočím normálně dolů, jako už jsem tam mohl být dávno. Tady bude asi nějaký červeňák, že jo? Úplně vidím. Něco tam chcíplo, asi netopejr. Kolik mám životů? Furt dva. Jsem ještě neumřel. Jsem nějak nechce věřit. Tady sice už nevím, co bude za... No, já jsem to nevěděl ani teď vlastně. Za bose. Ale tuším, že asi přes něj nepřejdu. Tenhle byl docela lehký, že jsem mohl být tam v bezpečí. To se asi opakovat nebude. Jo, spadl na bodáky. Asi půjdu za ním. Co je tohle? To je jenom šutr? Lezdi. Tak si léď. Ho nechám žít. Dolů nejdu.
Radši půjdu bezpečně. Nevím, jestli nahoru. Co tady nebude, tady bedna? Bude. No, ale dostal jsem dvakrát kýjem po hlavě. No, takže mám blasty. To je sice pěkný. Takže by mi to stálo za tu ránu do hlavy do prčice. Tamhle nějaká plošina není. Já nevím kam. No tak teďka musím zkusit spadnout. A to nebylo dobrý. Sem to asi nepovede, tam nejdu. A půjdu radši doprava. Ježiši, co to je? Jau. Budeš mě zabíjet i tady nahoře? Asi ne, viď. Ježiš, teď mě bude zabíjet tenhle ten blbec. Blast hodil. Uf, nechtěl jsem, ale kdyby tam se neobjevil ten netopér, tak jsem ho mohl krásně seřezat ze zora, si myslím. Tak si doplním. Dám si ten blast radši. Jo, to budou ty katakomby. Já v nich ještě nejsem. A ten duch bude určitě boss. Tady to vypadá nějak míru milovně až na tu sopku. A on chodí i z kopce. Ale tady sem už neumíš, co? Heh, předskočit to nahoru. A ty markoly mě tady zrovna nepřidávají na morálce. No, nevím, jestli mám jít nahoru. Asi nepůjdu. Ne. Ty si léť klidně. Ale ono to vede furt dál, tam nahoře něco mohlo být, jenže tam budou zase znova objevený ty netopéři, takže já tam radši nepůjdu zpátky už. Až umřu. Ježišmarja. No. Tak. A je zatím dobrý. Ten houpací led, sakra. Kdyby letěl rovně, přesně ve vejšce, kde ho trefím, tak to by bylo ideální. A taky, no já vlastně chci najít ten druhý power up, to bych měl třeba dvojitý střely nebo něco takového. To bylo ještě lepší. A to bylo určitě tam nahoře, jak jsem se rozhodl, že tam nepůjdu. No, tady dole taky něco chodí. Dole něco chodí. Takže víme, že je tam podlaha. Jo, takže sem můžu spadnout. Tam bych mohl taky. Tady bude určitě asi někde ten velký kost. Ten blbec spadnul do bodáku. Spravedlivá hra, to se mi líbí. Když nepřítel může spadnout do bodáku a zabije ho to. Pojď si tam taky, pojď dolů, tak. A teď skoč si tam za ním. Je, on s sebou vzal i prachy. On je tam nechal. Ale já je tam taky nechám, no. Hební. To sem už nevyskočím. Tady něco bude. No, jsi tam zkoušej, co chceš. Prachy jsi nedal? Nedal. Jo, on chtěl skočit do bodáku, já jsem ho nenechal, sakra. Tak příště, no. Počkat, tady to vypadá jak bosácký. Ne, to mi jenom zdá. Je to tady nějak moc rovný. No, už je to šikmý, už je to dobrý. K bossovi určitě musí mít zase skrz nějaký dveře. Rychle pryč. To byl jeden shooter jenom, jo? Dobře, no. Padni. A tomu se tam už nechce. Budou tady shootery? To byl jeden shooter v celý hře, co mě sledoval takhle. A je. Tak dělej, zhebneš. Tak. A nevím, jestli bych si neměl vzít lékárnu.
Připravím si ji aspoň. Sakra, tady bude boss, tady je to rovný. Prčic, co s tím teďka? To nevypadalo na bose. To asi nebude ještě. Aha, bude něco horšího, jezdící plošinka. Co to je, sakra, tam? Jo, to je pozadí. Nebo není? Je? To je pozadí, ta sopka, nebo co to je? Já myslel, že mi to něco sleduje. Otázka, jestli se mám nechat svíst až dolů, jestli tam náhodou něco nebude, radši ne. Ježišmarja. Co to je? Hej, ono to neumí dolů. Hehe. Jau. Je, jak to? Jak to? No. Tak teďka se podívám, kam to jede. Doufám, že nejde do lávy. Kam to probáš dojelo? Nebude tady tajná chodba. Jsem dlouho nenašel žádnou tajnou chodbu. Tak to jak někam vede? Tajná chodba. Ježíši. Ty už to ale nepřeskočíš. Doufám. Tak a bedínka. Ha. Prachy a jeden blast. Nic moc. Já mám 0 životnosti, to si musím healnout. Já si pojedu nahoru. On to vede ještě někam dolů. A ještě potom víc dolů. A sakra. To jsem úplně nechtěl. Není tady tajná chodba? Tamhle jak je ten nepřítel. On tam určitě něco stráží. Jsou tam 2 dokonce, se mi zdálo. Nebude tohle slepý? Asi ne. Ne, nechci budu se týden čekat, už to tam jelo 5krát. Tak. Asi vystřílím. Aha. Tady není nic vůbec. Na mé plusem. Pavouci! Jo. Byli tam vidět? Já si myslím, že nebyli. No nebyli, oni vypadnou zkrátka od nikud. A tady bude... Další chodba nebude. Je tady sloup? Nějaký tvrdý tenhle ten teda. Doprčit si jich tady nějak víc, já se trošku stáhnu, zabiju vás takhle na dálku. Pojďte. Prčic. Už tady nebudou, že jo? Nebo odešli prostě. Musím objevit znova. Taky mi to nemohlo vyjít. Tahle lama, to jsem měl zabít nejdřív tuhle lamu a pak tam ty těžký. Je, to málo života. A nechci si úplně plejtvat healing. Což mě asi bude stát život. Což kdybych se podíval semhle. Jaj. Něco si tady hlídal. A tu jsem asi taky mohl přijít, ale jinudy. Tady asi nic nebude. Tady nahoře. Radši nepůjdu. Sakra. Tak půjdu normálně tak, jak jsem chtěl jít. A to nikam nevede, takže musím stejně nahoru. Ale objevovat by se tady znova nemuseli teda. A jak já se tam dostanu? Tudy se tam přece tam nepřeskočím, ne? Takovou velkou vzdálenost. No přece neskočím. Se mi nějak nezdá. No. Au. Teď nevím, kde jsem na začátku. Což taky nevím, kde. No a nemám power up. To budou pavouci? Už? Nebudou. Budou až dál.
Teď budou ty nepřátelé, jak se před nimi musím schovat. Tohle zabiju hned. Tohle hned nezabiju. Ale ten se dá odstrkat. Takže ten je v pohodě. Tak, teďka nepůjdu doprava. Ale půjdu rovnou sem. Teďka tamhle taky asi neskočím. Ale tudy tam můžu. Pavouci, netopér všechno. Naváděcí pavouk. Bedinka. A hele, nějaká nová věc. Co to máme? Síla. Aha. Nedá mi to ten power up. A to chci. Mi to dá, nevím co. Sílu mi to dalo. Mám asi sílu, nevím, co to znamená. Z bedny vylítli pavouci a vraždějí mě. Ježiš, on jde furt po mně. Tak. Pomoc. No, bojíš se, co? Tak pojď. Zrovna v takový blbý úrovni. Počka, můžu střílet tady ze země, tak co tady vymýšlím. Přeš tady zase. Dobrý. Tak někdo vylítne a já nebudu moc utíct. Hele, power up. No, mohl jsem mít dvojitý střely určitě, teda já nevím, jestli jsou dvojitý, ale myslím si to teda, nebo aspoň silnější jsem mohl mít ještě. Sakra, to je škoda. Před takovou chvilku, kdybych si všimnul toho, že mám málo životnosti, jak jsem tady měl healingu jako blázen, no. Sakra, to je škody. Sem dám asi blast. No, jasně. Už jsem čekal, že mi tenhle skočí ještě na hlavu. Naštěstí je hodnej a čeká tam. On asi spad na bodáky. Jeho volba. Tak. Bude tady nahoře něco? Nebude mi padat na hlavu něco? Nebude. Už jsem tam chtěl skákat. Spadni. Tak umři. Ne, teď si nejdřív na tuhle stranu, nejdřív na toho měkkýho a potom ty tvrdý. A hele, healing, super. Tady bude boss. Vypadá to tady nějak hladce rovně. Healing mi to dává, to se mi nechce líbit. 7 healingů mám. Co tady mám jinak? Tady ten štít, blast, to je všechno. Ježíš, další katakomby. Teď už tady bude boss. No jo, to je jasný. No. Co s ním? To je. Si se healnu. Nahoru nemůžu. No, jak se tomu mám vyhnout, to teda nevím. Jo, můžu nahoru. Stačí díl držet. Nebude u mě. Bude. No, to jsem přesně čekal. No, počkej, tak teď už nebude tady. No, taky bych mohl střílet směrem k němu, že jo? To by taky bylo občas dobrý. Ale tomu se nemůžu nějak vyhnout. Takže se tomu ani nevyhejbám. Dáme si heal. Ty bude asi dole. No, tam se vyhnul, ale on taky. Budeš dole.
Když se mi daří vyhýbat, tak... Au. Když ho trefím, tak mě trefí on. No, tak tohle mě rozhodně trefí. Ještě mám životnost. O, no trefil a on mě ne. Jednou dáme heal. Pojď za pomalou střelu. Já tam nedostřelím na ten kousek. Můžu střílet třeba nahoru, bych chtěl moc. Dáme heal. A to bych nakonec mohl udělat. Sakra. Ale nechci. Ne. No, tak jako vybouch. Já se tady zase heal potřebuji. Tady dobrovolně nechám vraždit. Kdyby měl aspoň někde životnost. Dáme heal. No a už jsem dohealoval. Co to je za žabí zvuky? Já se hebnu. Tak to je po mně. Si tohleto, tak si dám ještě blast. No tak to je už konečná, já už nic nemám. On se mi objeví přímo za zadkem, no. No tak to, když jsem ho nezabil s tolika healama, tak ho nemůžu zabít tady s plnou životností. A já jsem se možná připojil k tomu, že on je teďka zraněný už. Nemám nic, nic mi nedali, no. Proč se mi objevuje za zadkem? Aha, on si asi změnil strategii. A teďka se mi objevovala za zadkem a já jsem se musel pořád pohybovat, aby... No jo, tak to mi nikdo neřekl. Nebo že by to byla náhoda. No. To je těžký. Když on střílí takhle blbě. Vemu si dětka ještě jednou. Chci mít dvojitý střely, nebo aspoň druhý power up. Já si myslím, že to budou určitě dvojitý střely. Že tenhle ten level už by měl být v pohodě. Já jenom potřebuji si vzít ten power up, znamená najít tu tajnou chodbu. I když v pohodě. Ano, úplně v pohodě. Taky bejt nemusí. Prachy, no ale mohl bych se dostat do třetího, no kdybych věděl jak na toho bose. Ale to mi jsem moc nevěděl teda. Když takhle skočím od něj, jako takhle od něj a chci k němu vystřelit. No, tak to... To jde tak těžko. Že ono to zase letí moc rádo k němu. Potřebuji nutně najít ten power up. Jestli ho někde minu, to vůbec nebude dobrý. No, na mě už si nepřijdete. Takhle tady není nic.
jsem ho mohl zabít ze zhora. To radši takhle přeskáču, to je bezpečnější. Tady se určitě něco objeví. Já to vím, no jo. Jsem docela výdržnej teda. Zabiju normálně, bez skákání. Mě to střelilo jednou mimo, no a takhle to dopadlo. Tam šel? Jsem si to s ním ještě nevyřídil. Teď tady budeme otravovat. No tam asi nemusím, ne? Tam nic není. Nebo je tam dole zrovna ten bonus? Ne, počkat, se musím potom. Ten bonus bude nahoře. Je mi to jasný. Se potom musím vrátit tudy. Tak. Teču, zabiju se rabácky. Tak, dej sem prachy, ale hlavně sem dej tohleto. A teďka ta hvězdička nesvítí nad tou červenou životností, co mám. A to seberu a už svítí. Jo. No a teď neumřít a sebrat ten druhý bonus, který už nevím, kde byl. Doufám, že byl někde v cestě, abych ho nemusel takhle hledat. Abych ho neminul. Pak budu spokojený. Do prčic. Mohli by být trošku pomalejší, ty nepřátelé. Já je nezabiju teďka. Mám nějaký blast, asi ne, co? Já si mu tady štít. No, takže štít znamená nesmrtelnost. A neviditelnost znamená co? Nevím. Ale moment, já nesmím chcípnout. Si dám healing teda, úplně trapně. Já nevím, jestli se mi to náhodou minule nepodařilo proskákat jenom nějak haluzoidně. Taky možný, se mi třeba už nikdy nepovede. Tak. Kousek dál, ale to ještě nic neznamená. Radši bych teda už byl u bose. Protože... Na něj mám speciální taktiku. Na rozdíl na ten level. Na level taktiku nemám. Hlavně na to přeskakování, co se tam bude potápět. Jako třeba teď. A možná to není zas tak nebezpečný, že můžu se trošku potopit a ještě mě to nezabíjí. Všechno se sbírám. Proč tady mám vybraný tyhle ty peníze, které jsou mi na nic? Když tady můžu mít healing, který si můžu omylem vzít, že jo? To je mnohem lepší. Už jsou tady zase, už jsou tady zase. Ještě jeden. Kde seš? A moc dobře vím, že tam jste tři. No. Něco tam šlo dole. Nechám to tam bejt radši. Ježíš, ono toho přeskakování není ještě dost. Já jsem říkal, že skáka, když to letí nahoru, že jo? No jo, dědek, expert. Se hned pozná zkušenost. No, jsem tam měl asi zůstat. Ne, dobrý, tady ty jdou sejmout takhle. Byla lamárna. Já jdu radši pryč. Nebudu si to s nima vyřizovat. A je, už jsem tady. Tak teďka bych co nejrychlejiš potřeboval se dostat sem, jak teďka sem. Tady mi něco spadne na hlavu, já nepůjdu. No, on je tady. Tak, jdi si pryč a nech se zabít už. Jsem možná mohl hned skočit sem, ještě než vyjel, jenom ho aktivovat a hned zpátky. Ale sakra problém. On nechce jít sem, on sem chodí, jo už jde,
Už je to dobrý, jenom dělal drahoty. Tak jo, tak teďka tady jenom budu týden čekat. A můžu se psychicky připravovat. Ona si musí jednou chcípnout, aby už potom pořádně chodil sem. Asky, jsem ho trefil hodněkrát. On dokud nebouchne, tak teďka bude házet dvakrát tyhle ty vohínky. Ještě jednou, a pak teprve přijde, a pak bude chodit hned op jednu salvu. Pěkně dostal. Že teďka už by mohl bouchnout. Tak dělejte, leste, tak. Ten parchant. Teď mám power up. Už má být tuhej. Ještě jednou ohýnky. No proto. Rost. Tak teď se naštve. Bude házet víc ohýnků. Rychlejš. Ale bude sem taky častěji chodit. Což mi vyhovuje. No, takhle je to paráda. No, takže to, taktika na tohle bose je v pohodě. Bohužel taktika na druhého bose je nula. Teda nevím. Já bych ji měl vymyslet, a ne tam jenom tak běhat a doufat. Tak, zhebnu to. Dobrý. To by bylo. Mlíko jsem ještě nedostal, tamhle ten svitek dole už jsem našel. Počkal, on je červený a tamhle modrý. To nevím, který jsem našel. A prsten jsem taky nenašel a klíč taky ne. Takže jdeme na další level. Jo, a teďka, už jsem poučený, tohle stojí 5 korun. A stejně si to koupím. Kdybych si koupil nesmrtelnost u toho bosse, což znamená tohle, tak to vydrží stejně jenom strašně nakrátko a vůbec mi to k ničemu podle mě nepomůže. To mi víc pomůže asi tohleto. Tak já si zase koupím 2, no. Jsem na to zvědavý. Tady musím potom dát bacha, jak za mnou pojede ten shooter. Někde. Za mnou ani nešel. To je drzost. Jak to? Jak to, že se zbudil? Když jsem k němu nešel vůbec. Bedínka. Tak se mi to líbí. Prachy, no, jako dobrý, no, radši bych potřeboval 10 flašek s léčením, a ne prachy. Udělal jsi chybu, chlapče, že se otočil a šel si na druhou stranu. To jsi neměl. Tak, tak to furt ještě nebude padat na hlavu. Tohle je ten hrbol, kam on skáče. Ukáž? Je to ono? Není. Už jsem myslel, že to schytám. No, naštěstí se nestalo. Počkat. Tamhle dole je cesta. Co když nepůjdu horem? Ale půjdu spodem. Tak to bude určitě úplně stejný. Já nevím, jestli jsem tudy teda šel. Protože tady je stejná cesta, ono to vede akorát sem. A teď nevím, jestli jsem chtěl jít nahoru nebo ne. Myslím, že ne. Že to nikam nevedlo nahoru. Jaj, jo, tohle už znám. Tady mě vyděsil ten netopír, ale tady bych měl být v bezpečí. Jo, to sice sem, ale netrefím ho.
co s tím? Mě nezranil, když jsem do něj skočil, to je zajímavý. Většinou to dělají teda. Tak, co teď? Tady do té díry skáče, to už vypadá podobně nic. No, skoč tam. Tak to zabiju. Mohl jsi to mít rychleji za sebou. Nechtěl, tak to má. Tady do té díry. Taky ne. Tady je kopec dolů. Malej, to nebude ještě s tím šutrem, co mě bude sledovat. Tam je nepřítel nahoře, ale tam nechám žít. Tak jsem na něj hodnej. Kopec nahoru, to je v pohodě. To je velká díra, tam padat nebude. Tak, 4 rány schytal, než se ke mně dokodrcal. To bylo odvážný ode mě tam takhle čekat. Tady asi takhle spadnu. Já riskuju. Já to tušil, že půjde dolů. Hehe, tady to byl ten s těma prachama zrovna. Potřebuji ten power up nutně. To je všechno, o co mi v téhle hře jde. Nahoru se nedostanu. Já tam se dostanu jenom tudy a nic tam není, to už známe. Sakra. On nějak přidal? No prčic, tak hezky mi to šlo. Ještě mě nesledoval ten šutr, tady mě bude sledovat šutr. Já tomu asi nepůjde přeskočit, takže já uteču. Uteču. Tak. Dobrý. Jak to? Ses neměl zbudit. Tady budou pavouci někde. Už je cejtím. Tady by mohl být ještě kostlivec, teď jsem to chtěl říct. Tak, strážce vchodu. Tak, teďka začnou pavouci někde. Tady je to furt ještě nějak moc otevřený, jo, to je tady ta jízdárna. Tady porozhlídnu. Tady byly někde ty tajné chodby, tady. Už nevím, co tam ale bylo. Životnost ještě mám, takže úplně nechcípnu. Pára tady nebude. Bude někde, doufám, že ho neminu. To tady projdu, no to takže tady nic. Nebo taky nic, to vím. Uf, už nemám moc. Jestli to nemám. To bych si snad pamatoval, že by to tam bylo. Tady jsem ještě žil navíc asi. Nemám si vzít tu životnost radši. Si radši vemu nebo ještě zhebnu. Pavouci, tady čuchám pavouky. Skáčou dozad, to je nejhorší. A teď už by měli padat jenom vepředu. No, tak tady jsou pavouci. Ono tady není brána ještě. Já jsem myslel, že místo strážního. Jaj. Tady strážního kostlivce, tady budou pavouci. Kam vede, že bych se sem podíval.
Akra. Prčic. Je. Proč to tady vymydlím, oni se tady stejně objeví znova. A hlavně dáme toho červenýho potřebu sundat. Tak, ten už je sundanej. Co tady strážil? Zřejmě tady strážil nic. Pavouci, ne, tady nestrážil nic, tudy se přece musí, myslím, že jít. Ale ještě to chci teda proskoumat tady, jestli tady... Jo, sem jsem skákal, tam to nešlo. Možná. Já to projdu radši sem nakonec. Bedna, ještě že jsem to tak udělal. No, tam přeskočit nejde, takže teďka musím sem. Se tyhle ty blbci pavoučí. Tak, jo, tady je červený svitek. No, je ta známá stará síla k ničemu. Další bedna. Plná pavouků, který mi skočí na hlavu. Nech mě. Nutně potřebuji ten power up vidět. To ujelo pod nohou. A tak nejsou dvojitý, ale jsou pořádný. To jsou bomby. Ha, dvě rány místo čtyř. To, tímhle se bude zabíjet boss. To by mi mohlo pomoct. Asi nezebnu ještě předtím, než k němu dojdu vůbec. Skákající pavouci. Cože, nějaký výdržnej, ne? Co si to dovoluje? Tady do toho stačí dvě rány a do obyčejního trošku silnějšího nestačí. To jsem přesně čekal, že se tam vyletí. Do prčic, co to všechno zařídil on? Musím se healnout, no. Mám tady dva healy vyházený úplně zbytečně. Tak jako, mám sice power up a můžu se střelit i tu střelu. Ale minus dva healy, no. Kolik mám healů? Měl jsem 7, myslím. Mám zase 7. A sakra, sakra, a sakra. Jak se tomu mám vyhnout? Krucina. Být pod ním, možná být pod ním. A když jsem tady. A když jsem pod ním, tak je to dobrý. Ale toho zase netrefím já. Zajímavý. Aha. Dobrý, když jsem úplně v rohu, tak je to dobrý. Jo, takže roh vypadá, že je bezpečný. Tak co když počkám, až on bude v prostředku a tady odsaď z bezpečího sejmu? Dokud se nezačne objevovat u mě. Bude to sice trvat dlouho a pak mě zabije raz dva. Se radši ještě healnu, až mě trefí jednou, tak se healnu. Abych úplně neplejtval. Teď ještě nestřelí tu pomalou střelu. To je jeho další stav. Tohle je nejhorší taktika, protože trvá strašně dlouho a pak on se na něco změní a sejme mě raz, dva. Tak ho trefím, až se objeví tady, tak ho taky sejmu.
Co to dělám? Ale až vystřelí. Radši se skryju. On šel nějak blíž. Teďka bych tam nechtěl skákat. Už má jinou formu. Ale teď ještě se neobjevuje na mém místě. Jo, už hází pomalou střelu. Ještě vypadá, že jsem tady pořád v bezpečí. Hezky, trefil jsem ho i teď. No, teď ho netrefím. Byl by místě, abych potřeboval střílet odsaď šikmo, jak v kontře nebo něco takového. Dobrý. Se bojím. Když jsem tady v bezpečí, tak jsem tady rád. Kdyby se nezačal objevovat na tom mým místě, tak by to bylo všechno v pohodě. A třeba je teďka zblblej a bojí se objevit úplně tady u mě. A já ho takhle dodělám. Bude to trvat 3 hodiny, ale... Ale vyjde to. Uvidíme. Ne. Jo, teďka dělá tu žábu a to znamená, že se objevuje u mě. Dáme heal. Dáme heal. No, nebude tak nebezpečný, jen tady machruje. Ale tu hej. Doufám, no. No, tak přesto to nějak šlo. Nebylo to asi tak strašný. Tak, já jdu nakupovat. Nejdu jo, nebo až po tomhle. Bojovníci před námi leží severní strážní věž, chránící nějaký katakomby ztraceného města. Asi pospěšte si vlízt dovnitř a najít dveře do těch katakomb. Teď jsem nějakýma katakombama les. Já se posílaj dál. Takže tady máme sílu. To jsem na ně mohl použít taky, ale říkám, no, on je většinu času zmizelej, takže... Extra život. Za 10 korun, hele. Ale u dětka je blbý, že když ztratí ty pavry, tak jen to blbý. Já si asi koupím životy. Ale spíš bych si koupil tady životnosti, protože životy už jsou potom se ztraceným pavrem. Tak já si spíš koupím jeden život 10 korun a lékárna 5, tak já si koupím 4 lékárny. Nekoupím, asi koupím 3, protože víc jich nemají. A teď mám 8 korun a za to už si asi nekoupím nic, no na to se asi vykašlu, takže dáme exit. Budu šetřit na příště, jestli nějaký příště bude vůbec. Což si teda moc nemyslím. Doufám, že tady nespadnu do nějaký díry hned a nebude hned po mně. Takže já jsem ve strážní věži. Můžu z toho se skočit? Můžu. Co tady bude za nepřátelé? Nějaký nový. Radši je nechci vidět. Ježiš, to je tenhle, to je starý. Velký dosah. Ale... Chytrosti moc nepobral. Já jsem myslel, že tam bude konec. Co to je za shooter? Už tady jezdí shooter. Nemohu se tam podívat. Jestli to hlavní cesta, nebo není. To je nějaký dveře. To není hlavní cesta. Tady bude bonus. No jo, peníze. Tak se mi to líbí. Sjedu dolů, nebudu skákat. Doufám, že na ten shooter můžu... Nemůžu, aha. Jak to, že tam nebyl přece? No tak to nevím, jestli se mi za ty 3 koruny vyplatilo teda. Teď nikdo nechodí, se mi nechce zdát. No, já jsem si to myslel, že se tady objeví někdo. Jak to, že se nechytil na ten... On
On se neumí chytit na žebřík. Za letu se nechytí. On tam musí nalít ze spoda. No tak, to mě zklamalo. Myslel, že dědek teda je výkonnější. Au, musím si dát heal. Tohle není dobrý. Tady něco vyjede. Jo, takže na shooter nechci. Na tohle chci. Na tenhle špunt. Tady vystoupím. Až se sem budu vracet určitě, tak tady budou znova. Ne. Bedinka. Tu vždycky vidím rád. A lékárna a vrachy. A dveře, který... do prčic, teď už se toho žebříku bojím. Jo, naleze tam sám, když jsem blízko, naštěstí. Jestli z toho vylítnou pavouci. Je tady tajná chodba. Ne, dobrý. Takže na kraj a dolů, dobrý. Aspoň, že je to takhle vymyšlený. A vás tady čekal. Tak. Svezu se hezky. Jaj, hnusnej pavouk nějaký větší. Tady něco bude chodit. Tak se tady něco objeví. Kam teďka, doleva nebo doprava? Přišel si zleva, jdu tam taky. Někam nahoru, doufám, že tady bude jenom bedna a půjdu se zase vracet. Prčic. Co s ním? Tak já se jdu podívat nejdřív doprava, protože tam nevím, jak mám vylíst. Ze žebříku nemůžu střílet. A vylízá se mi z toho blbě. Nějaký divný koberec tady, se moc nelíbí, doufám, že mě to neslisuje. Ale to byl ten z té bonusové místnosti. Dvě rány a je po něm. Voko, ale ne. Vypadá to, že nebylo to střílecí, to je dobrý. Tam jenom tak bokouní a pak odjede. On ani z toho žebříku nevyleze. Čeká, až vyskočím. Jaj. No, tak tam to zrovna byla cesta někam určitě. A nebo ne? No, tohle někam vede, tam to bylo určitě do nějakého bonusu. Tak, pojďte. Se vždycky lekám, když střílím a on mlátí tou holí do země, jak se to tam zablejskne, jak se lekám, že se za mnou něco zmotňuje, nějaký nepřítel. Tenhle už mě nemůže ohrozit. Tenhle taky ne. Ale mám málo životnosti, asi bych si měl doplnit. Bych asi měl, mě tady nic jiného nedoplní, že jo? Tak já si asi doplním radši, nebo to dopadne blbě. A to bude game over, protože potom budu mít úplně nejslabší střely, to se nedá. Tady je ten špunt. No, pavouci. Samozřejmě si nemohli do mě nezobnout. To bude sekerák. Nebude, tohle je takový to jeho teritorium. Na tomhle mostě dřevěným. A není tady. Nebude tady. Jo, tady cítím, je tady. Ale lékárnu mi dal. Se mi líbí. Co tady ty hlavy nebudou na mě flusat něco? Doufám, že je to jenom design. Taky speciální dveře. Doufám, že tady nebude boss. Ježišmarja, moje. To není boss. To vypadá nějak moc lehký, no. Jenom mě to vyděsilo.
Aha, to je furt to samý, jo. Ale to nebude boss. Mě to ani nezabíjí. Už mě to zabíjí, jsem spokojený. No to snad bude boss. No mě to zabilo. A nesebralo mi to aspoň všechny power-upy, jenom polovinu. Au. Co tomu mám vyhnout, taky nevím. Co je? Jsem to zabil. To byl boss? Opravdu, že jo? Takhle z ničeho nic a hned, jo. To ten předešlej level byl teda o mnoho větší. Dobře. Ale zabíjet mě teda nemusela. To by mělo být nějak označený, že už mi dochází životnost, abych si to všimnul. To je škoda, jsem mohl mít power up. Ale zase je dobrý, že když umřu, takže mi to nesebere všechny. Takže katakomby jsou plný pastí a nepřátelských zařízení, aby zamezili útěku. Ale je to jediná cesta do města. Dávej bacha. No, takže tady máme novou věc. Transform. Já se můžu do něčeho přetransformovat. A tohle. Brnění. To chci. Stojí 20, na to nemám. Mlíko, hele. Plynová láhev. Nějaký molotov. To nechci. Sílu taky nechci. Já bych chtěl... Tady ten armor, no, jenže na něj nemám. A když budu šetřit, tak já už do dalšího levelu. Tohle byla náhoda. Tohle byl nějaký krátký, lehký level. Stejně mě zabili. To už se opakovat nebude. Transform, to stojí 4, jo. To bude nějaká blbost. To asi taky nechci. Já si radši koupím zase tohle. To jich mám 8, ale. Transform, to může být. To stejně najdu ještě někde, že jo, po cestě určitě. Tak já si asi koupím jednu lahev. Když tam bude nějaký boss, no oni vlastně ve skutečnosti nejsou zase úplně tak nebezpeční, ty bossové, když to tak vemu ty tři. Já si vemu tady dvě lékárny a hotovo. Takže možná... No, místo dvou střel musím dát 4. To je sakra rozdíl. Ježiši. Nový nepřítel. Aha. Dobrý, no. Tak tady z toho se asi nedostanu. Aha, jak smrdí ta louč. Tak vysoko. Tady jsou nějaký mlhy. Támhle bedínka. Já tam chci. Tam asi vylezu těma dveřma, jestli je najdu. Ježíš, jak já poznám, že mě to tady zabíjí? O to nepoznám. Co to je? Asi jsem si měl koupit ten armor, já jsem na něj neměl. Dohýlujem. No tak tady je konečná, to už vidím. Možná, kdybych měl ty největší zbraně, co to je? Ne, sakra, au. Co mě to tady zase vraždí? Já jsem ho ještě nedovraždil, už mě tady vraždí něco jiného. S tebou jsem si to ještě nevyřídil. No, si s ním budu vyřizovat hodně dlouho, ještě se tady vyléčím, ale už asi mrtvej. Aha, jsi tady hlídal ty dveře k té bedně, že jo? Ne, sakra. Pojede i nám. Ježiši, mlíko. A lékárna. No, tak nakonec dobrý. Cože bylo to mlíko? Gas? Si to jemu uvidíme, co to udělá. Na někoho to hodím. Ne, musím opatrně dolů. Tady to nejde. Zkusím odsaď.
Počkat, tady jsou nějaký lasery. Mám tam chodit k tomu. Jo, to je oko tady. Aha, já jsem vůbec neviděl. No, tak to si vemu radši lékárnu. Potom si vemu ten gaz, abych viděl, co to dělá. A pak si vylezu sem. Tohle už doufám vede k té bedně. Když to chránilo... Nevede. Když to chránilo oko. Já tam nechci padat. Ježíš, ještě v ohně. Co mě tady ještě čeká? Tohle určitě někam pojede. Nepojede. A zase bedna. Oni mi vždycky ukážou bednu a pak nazdar. Nemůžeš se tam dostat. No, tak tady mám asi vody jí zase taky. Takže jediná cesta je tudy. Ty neumíš chodit do kopce, tak umřeš. Podívám se sem nahoru. Nic tady neuvidím, tak jdu dolů. Dveře. Na to potřebuji klíč, že jo? Aha. No ale tamhle spadnu dolů, když půjdu sem a jiná mít nemůžu. Já jsem zakys. Tam se přece nikam už jít nedalo nahoře. A tady, když skočím, tak to je velká výška, to mě bude bolet. Ježiš, cirkulárka ještě ke všemu. Jsem použil gas potion, to vůbec nikoho nezabilo. Nevím, k čemu to bylo. Každopádně už to nemám a on tam asi už není. Už tam je. Au. To nedopadne dobře tady to. Si tady vyberu healing, ať mám po ruce možná. Jestli to vůbec někdy stihnu použít ještě. Já potřebuji power up. Se nedá bez něj. Novej pavouk, ale byl tam uvězněný. Tam nepřeskočím. Musím za pavoukem. Se objeví ten velký líták, že jo, někde. Oni mi to zavřeli, au. Mě seknul krz dveře, je to normální. Tam jsou zrovna nějaký hezký dveře. Proč mi to zavřeli? Já nevím, kudy kam teďka, ale vůbec. Tady mám smůlu. Tam mi zavřeli dveře před nosem. Tudy jsem přišel. Co tady ten... Co to je? Jsi zlej? Nebo jsi socha? Ty budeš zlej. Jenom ještě nejsi živej. Aj, aj, aj. Tak pojď. Hele, jak to, že jsem otrefil teďka? Aha, si musím nějak... Nevím. Když se hejbe asi jenom. Když se hejbe a ještě ke všemu do hlavy. Do těch dveří chci, takže uhni. Jsi nějaký celý divnej. Ale ne, ty ne. Já se radši healnu, mám nějak málo. Já vlezu do dveří honem. A zase nejsem u žádný z těch dvou beden. Co to je? Já ne. Já tě tady nechci. No. To bych si tady navolil. Navolil. Co to je? Ale ne. Nějaká chyba, mě to spadne. To ne. Počkat, blad bych si mohl vzít. Jo. Přijede to ještě někdy dolů. Asi ne. Blbec. To bude padat asi nepořád. Ježíš, snad se mi to neseklo nějak úplně, když se to takhle zkazilo. A on se tam spíš spavnuje nahoře a vždycky jde dolů a spavnuje se tam znova. Potřeba nějak takhle
Nevím. Teď jsem ho trefil, ale on tam bude asi žít úplně zase s novou životností. Že bych ho takhle postupně zabil. Když ho čtyřikrát trefím, ještě jednou. On se tam objevuje s novou. No. Tak já spadnu dolů a zpátky. Hele. Tak. Jo, dobrý. Takže jedu znova. Nový pokus. Tady vypadá. Budeš tam. Au, cirkulárka. Co to je? Jau. Zůstaň tam hlavně. Zabiju a rychle se vyléčím. Tak. A vemu si. A jak to, že ten blast nezabil toho druhýho? To mě teda opravdu zajímalo. Takhle, tohle to nezabije ten blast. Dobrý. Mě to akorát seřízlo. Čekat, cirkulárka. No, jasně. Pryč. Uf, tak. Healnu se. Kolik mám healů? Ještě 7. Co mám ještě jinýho? Štít. Síla. Zkusíme si připravit štít. Kdyby něco. Je, bedínka. Uf, mrtvej. Klíč. A hele, teďka budu moc... Ale skrz který dveře? Asi ty, co se mi nezabouchly před nosem, ale tam ty úplně na začátku. Urvaný žebřík. No, to není dobrý. Jo, jsem sem chtěl skočit a jsem sem nemohl skočit. Ale to asi nepřeskočím, tady se praštím do hlavy, takže musím spadnout. Au, to nebylo dobrý. Pavoučisko. Ale tady to nebyly ty dveře, tady jsou ty, co se mi zabouchly. A ty neodevřu, podle mě. Nebo odevřu, když už jsem tady. Odevřu, sakra. Nepůjdeš za mnou, že ne? Já si tady dám radši healing, protože ho budu brzo potřebovat. Ježiš, on se otočil. A myslel, že se nechá zabíjet. Tak ho povraždím. Jau. Má nějaký velký reflexy, rychlý teda. A mám flusátko. No tak to jsem háji. Jsem nečekal, že je takový vytrénovaný. A to jsem tady v bezpečí. To jsem zhebnul úplně zbytečně. Zase jsem skáču nějak moc brzo. Ne, přesně takhle jsem chcíp. No, korunu mi dá. A zase nejsem u bedny, ale tohle jde přeskočit. Aha. To se mi nelíbí. Počkat, jak to tady ještě vypadalo? Nešlo jít někam? Šlo? Tamhle je ta bedna. A tady je ta mlha, kterou jsem viděl z druhé strany. Takže já se musím. A musím to tady nějak přeskákat, teda nevím. Střílí hrozně rychle. No konečně jsem tam, kde jsem chtěl být. A tady dostanu klíč určitě. No jo. A nic jiného, já myslel, že aspoň ještě něco. No. A ty dveře byly tam někde na začátku, takže když spadnu někam sem, už nevím, co bylo pod ním, takže já radši skočím. Skočím takhle do dálky. Jo. Tady pode mnou je tohle. Mě zabíjí. To mě zabíjí. Tak tam nejdu. Tak to jdu normálně takhle jako na začátku. Teď nevím, kde ty dveře byly. Tohle jsou dveře do bonusu jenom, že jo? Ne, teď musím z téhle druhé strany. Tak tady by mohly být někde dveře. Ale tyhle nemyslím furt, my sem dávají tyhle ty. A kam to vede vůbec? To vede někam a nevím kam. A tohle vede kam. Ale tam bych mohl spadnout. Tady jsou dveře. Vy nahoru nevylezete. Já tady musím použít klíč. Tak. Dám si tam heal. Bude brzo potřeba.
No, tak to bude chvíli trvat, než je tady zabiju. Normálně by stačily dvě rány. Umřel, že jo? Ježíš, ještě tohle. Nějaký jiný ještě ke všemu. Neumí chodit po šikmině. Mu umí! Jajajajaj, on umí chodit i nahoru. Ježíši, ještě polezené. Jseš tam? On tam je? Jdu prčit, co s ním? Neviditelnost si můžu maximálně tak dát. On mě nevidí. To bude asi tím. Cípnul a nic mi nedal, ani flašku. No. Už mě zase vidí, on šel pryč, jenom prostě. No a stejně mi flašku nedal. No, ale někam jsem došel, na nějaký zázračný označený dveře. Nebude tady boss. No, vypadá to trošku bosácky, trošku se bojím. Jež. Další nebudou. Tam se podívám, co tady bude. Tady je nějaká... Počkat, zabijí mě to, když v tom nejsem po hlavu. Nezabijí. Aha. No, uteču radši. A radši uteču úplně. Tam zatím nejdu. Budu tam asi tak za 5 vteřin, teprve. Co to? Co to mělo být? Tam asi vyjedou bodáky, když tam vlezu. Že jo? To jen tak tady nezajíždí, jenom tak pro srandu králíkům. Ale tamhle na pozadí jsou jako obry z dveří. A to zkusím a hnedka skáču pryč. Ježiši! Kam jsem to vlez? Heal? Tam ještě omylem spadnul do nějaký tajný chodby. Dám si heal. Musím zabít, no. Tak si dám další heal, no. Kolik jich mám? 5. Přece normálně, abych takhle zabíjel jednoho nepřítele. Už umřel. O, joha, tak tady byla asi bedínka. No to je hezký, no. A já jsem někde úplně v háji. Šest healů. A co teďka tady budu dělat? Tam je nějaká díra vpravo. Tam asi skočím, že já se vůbec nevidím. Skočím tam. Jasně. Ježíši, co je zase tohle za cirkulárku? Už nepojede. Vlezu do dveří. Ale tam ty dveři jsem tam nechal, sakra. Tohle nemám rád. Jdu pryč. Tak já půjdu asi úplně... Tohle taky nemám rád. A tamhle dole něco kouká. Něco hnědýho. A tam nedohodím. Sakra, co teď? Tady mám sílu. Se mi nechce plejtvat tady na to, mám lase, ale asi budu muset. Vzal jsem si sílu. Dostal jsem za to výměnou mlíko. Co se tu děje? Co se tu děje? Něco se děje, něco tady padá. A já jsem našel klíč. A to znamená, že mám jeden klíč navíc a už... A nemám dveře zavřený. Pryč. No a teďka musím tady na tu hnědou věc. To bude nějaký nepřítel. To se mi teda vůbec nechce. Nebo tlačítko, nebo něco. Čekáte, asi tady navolím... Healy. Jo, já to věděl. Voko. Hej. Ještě, že mám útok na dálku. Vypadněte, vy lejzři. Tak tady můžu utíct do dveří, takže se ještě podívám. Aha, sem bych mohl, ale podívám se do dveří. Doufám, že se budu moc vrátit. Tady je to jedovatý, já se hýlnu. Tamhle bedna. Kdybych to proběh, tak možná se dostanu nahoru k té bedně. Mám to riskovat, já to asi zkusím. To nebylo dobrý, ale jo, funguje to tak, jak jsem si myslel. Co tady bude? Klíč další. Jo. Asi takhle jenom přejdu, skočím a jsem tady. Tak podíváme se na úlovek. Takže mám
Cože, čtyři štíty, já mám nula životů, to není dobrý. Dvě mlíka, dva klíče a sedm hýlů. Sakra, nula životů. Tak tohle můžu odevřít. Nevím jestli. Ale ono je dobrý, že když to pauznu a vybírám si tady věci, tak se pauzne celá ta hra. Je, bojím. A radši to resetnu. Takhle vlezu sem, vlezu zpátky, už to bude v pohodě. A jedu s tím. To se rozřeže samozřejmě. Tak to mě. Ježiš. Dobrý. Hele, power up. A zatím bude boss, že jo. Takhle. Už jsem zase ve svém živlu. No, asi vylezu tamhle na druhé straně. Ne, vylezu úplně někde jinde. Ale ty plošinky se mi nelíbí, ty určitě někam pojedou, doufám, že nejdu. Jestli tady zase vylítne ten obří ještěr. Ten je nejhorší. Aha, to tam nejede. Ale čuju toho ještěra. Já ho cítím. Uvězněný pavouk. Ale nedokážu trefit. No, konečně. Bych se mohl podívat, ale taky bych se mohl podívat sem. Ne, tam nechci. To nevypadá dobře. Na to se radši podívám sem. Ptako ještěre nechoď. Ne, dolů nechci. Takhle. Lékárna. Pavouk skočil do bahna. Dobrý. Tam vyskočím. Doufám, že jo. Na dveře. A, teď jsem teprve tady. Ježiši, už zase někam jedu. No, teď už se to dá aspoň trošku zabít, ten nepřítel, když je tvrdý strašně. Ale s těma základníma střelama to se vůbec nedá. Je ohýnek uprostřed haly. To já bych potom nemohl couvat, že jo? Je mi to jasný, že se přede mnou něco objeví a nacouvám do ohně akorát. Podíváme se do dveří. Voko. Jenže ty nepočítáš s tím, že já střílím na dálku. Konečně normální nepřítel na jednu ránu. Jaj! Ještě se bojíš chodit po tom kopci dolů. Já vím, že to umí. Jo, teda nevím, myslím si to. Ježišmarja, neměl jsem jít radši dál. A se hýlnu. Ne, ptaku ještěr. Můj úhlavní nepřítel. To je tak hezky. Ježiš, au. Já tam nejdu. Já nemůžu vykašlat. Tak. No, si můžu jít klidně, jestli jsem takhle dál. Je. Nebude tam bonus. To je pěkný bonus teda. Jau, sekrou po hlavě. Ale dal mi korunu, no. Ježišmarja, kam jsem se to zase dostal? Proč já jsem měl jít radši do té mlhy? Teď už nevím, jak se tam vrátím. Nikdo, jo. Nikdo tady neopruzuje. Až za ohněm, že jo? Ne. Tady na chodbě taky nic. Ježiši, jsem ve ohni. Ne, tam byla bedinka. Tu rozhodně chci. Doprčit, ne, a ještě jsem k tomu málem umřel. Co je tohleto? Tak teď už vůbec nevím, kde jsem. Nepřišel jsem tudy. Nevím, ale jdu tam radši. Tady to odjelo dolů, tam nechci. Se podívám sem. Hýlnu se. No, tady jsou zavřené dveře, takže tady jsem rozhodně nebyl. Co je tady? Tady je něco bezpečného.
Cirkulárka zase splašená. Tady nic není, to je divný. Tady náchodba je, hele. Aha, tak se mi to líbí. A klíč a zlatý pytel. Dostal jsem nějak hodně peněz asi. 23 peněz mám celkem. No a tady mám ty štíty ještě, což se taky může hodit. Ale docházejí mi lékárny pomalu, ale jistě. Kam tohle to vede, jak to? Protože to někam vede vůbec. Pavouci. Mě nemůžete překvapit. To je nějaká bedna, v tom budou taky pavouci. No jo, já jsem to tušil, když už za mnou šli. A tohle si jede dolů? Ne, nahoru. Nevím, jestli mě to rozlisuje, anebo jestli mě to vyveze tam, odkud jsem přišel. Spíš mě to vyveze, bych řekl. Já půjdu sem, on se to snad resetne. Jo. Doufám, že mě to nevyveze do nějakých budáků. Hele, k bedně mě to vyvezlo. O, penízky. Tak to jo, to se mi líbí. Tady dolů radši nepůjdu. Ono by to mohlo zase mě někam odvíst, ale taky by tam se to mohlo nějak propadnout někam, kam nechci. Už za mnou někdo šel. Ale to jsem zase tady. Jo. Takže do těch dveří radši už nejdu, i když tam se mohl jít ještě jinam, že jo? Nebo něco tam bylo. Já to radši tady odevřu. Počkat. Ale to nikam nevede. To nikam nevede. A nebo tamhle to není zeď, ale je to sloup v popředí, to asi ne, to nikam nevede prostě. To tady nebudu plejtvat ten klíč. Dobře, půjdu do mlhy teda. Au. No počkat, tohle není cesta do mlhy. Jak to, že jsem se chytil na tom žebříku? To normálně nejde. Divný. Tak nevím, no. Tak nevím kam. Zkusím teda tady to prolíst. Nic tady není, takže já jsem někde ztracený. Tady jsem propad. Takže já musím asi sem, ale tam hleda, že bych proskočil zdí, to je blbost. Já tady ten klíč vyplejtvám úplně zbytečně, pak budu potřebovat jinde. Takže to odevřu. Aha. Au. To jsem nečekal, to mě nenapadlo, že mě to takhle vyveze. Ten člověk nemůže být si jistý tím, co se mu stane pod nohama. Ne, já tam nechci, ještě sem se podívám. Počkat, nebude tady náchodba? Hele, bedínka. A něco tam chodilo. To se mi moc nelíbí, dokonce to lítalo. Se mi nelíbí ještě víc. Ale jo, má to tady velký rozptyl, takže ho takhle zabiju snad. Nebo zabije on mě. A něco ho zabiju, tak se tam objeví znova, že jo? Se musím healnout. Jsou jenom prachy. Úplně nechci, jenom kvůli prachům. Tam nějaký východ jinam, ale. No co s ním mám dělat? Já nemám blast. Co když použiju ten gas potion? Tím ho odlákám jako pryč, ne? Jako odpudím. Úplně to nevypadá. Nevím, jak to jsem ho předtím trefoval. Tak čemu ten gas potion je, to nevím. No, tak tady můžu si vzít štít, já si asi můžu štít, protože to není možný. Nemusí štít. Doufám, nebude teď nic chvíli dělat a já ho mezi tím stihnu zabít. Tak, máme lékárnu. No, prachy už zmizely dávno, ještě jsem se tady zabil z vejšky. A ježíš, už se mi to zase kazí. Co můžu si healnout ještě. Tady asi nic nebude. A co tady? No a jsem někde. Tady je tlačítko, to mě zabije. Mě možná vyveze. Nevyveze.
Šutry spadly na hlavu, znova. Aha, teď to budu padat asi furt, tak to tam nejdu. Na tohle tlačítko radši šlapat nebudu. A tady už se něco blíží. Tady pojedu dolů asi. Kde ses tady vzal? Jedu dolů. Ono to nikam nejede. Ježiši. Tak tudy jsem asi měl přijet nahoru, spíš. Já mám na to opravdu šlápnout, aby se něco stalo a dostal jsem se dál. Ne. Mě to tady rozcirkuluje. Tak já musím šutrama nahoru. Ale tady je to bezpečný. Na kraji. To bude lehký. Aha. Jestli tady nezačnou být nějaký cirkulárky. Au. Heal. Kolik toho mám? 3? No, za chvíli jsem na suchu. Až bude padat velký šutr, tak jdu. Co je tohle? Nějaký divný oddělovač. To bude určitě k bosovi. Teď chtějí, abych skočil tamhle doprava. Mě tam lákají. Tajná chodba. Tajná chodba s ohněm, to ne. Nechci tajnou chodbu s bednama a s cirkulárkama ještě. No, s bednama, tak se mi to líbí. Něco jsem sebral, 4 healingy. No, nějak nic moc. A ještě to někam vede. Proč to sem takhle vede? Není tady, takhle, když skočím doprava, není tam náhodou vezdí díra? Protože proč by to tady jinak bylo? Já to zkusím. Hele, je. Hehehe. Oh. Zlatý pytel. Takže zase zpátky. Tohle byla dobrá bonusová místnost. Tak. No a teďka tady. Teď se mi to nechce vůbec líbit. Teď to odemknu. Vezmu si heal do ruky. Ježišmarja, co to je? A hele, dveře. Efektně označený dveře, to vypadá na bose. Takže to bude moje smrt, to bude moje smrt. Už jde po mně. Škoda, že jsi tak blbej. Jsi blbej, tak dobrý, mě zabiju. Ale on změnil barvu a naštval se. Au. A jsi nějaký pavouky nebo co? Já se musím healnout. Co to má být? Já se musím znova healnout. A ještě. To je boss, jo, nebo co? Že mi tady takhle vraždí. Já už nemám životný, no. Hele, já se můžu připojit. Nebo co? Press start? Jak to? Hele, počkat. Počkat. Tady se zaseklo to jeho párátko do zdi. Já nic nemám. To dlouho žít nebudu teda. Hele, tady. Co to tam zaseklo, abych mohl vyskočit nahoru? Potom. Takhle a takhle. Ale to mě napad. Já ho musím stejně zabít. Ale třeba bych ho mohl takhle trefit. Jestli ho to trefuje. A mně přijde, že z toho úplně už dávno zmizel. A jo, trefuju. Že by to byl boss. Možná jo. Dávnost té hry není zvuk vůbec žádný. Ale jako. Jau. Ale nikde. Ani já ho nemám.
No ale každopádně, já jsem totiž na tom Let's Play viděl, že on zasekává, ale to asi nebylo tady. Ty vidličky do zdi a pak se potom musí vyskákat někam, aby se člověk někam dostal. Ale to asi nebude tohleto, protože tady to nikam nevede. Podle mě je to boss. I když je to divný. A nebo jsem měl vyskákat na druhou stranu. Ale není mi jasný, proč on tam takhle šílí a hází pavouky a všechno, když by to byl normální nepřítel. Jako vypadá to jako boss, ale nějak už se mi to nechce zdát teda. Navíc, jak bych tohle měl jako zabít normálně, když tam takhle blbne. No já ho nezabiju. No 39 korun, ježíš, to by se nakupovalo. Jo. No já tady nemůžu stejně nic jiného udělat. Jako, nechcípnu. On chcípnul. Aha. Tak byl to boss. No tak tenhle byl ale úplně šílený. Kdybych neměl tady toho dětka, tak nevím, jak bych ho nablízko měl zabít teda. To teda vůbec netuším. No, co tam bude teďka? Rychle, mý hrdinové, utečte skrz jižní zase strážní věž. A zvládněte to pro ztracené město. Cítím sílu Manaxu. Manax, nebudete ten nepřítel? Že síla toho Manaxu se zvyšuje, nebo že sílí. Nevím, kdo je Manax, nebo co, ale asi to bude nepřítel. No jo, teď si tady můžu nakupovat. A ještě to poslední level nebude, ještě jsou tady dvě věci, které koupit nejdu. Prsten, Midas. Kolik stojí? 5 korun. Tak to bude asi na part. No, jinak tady máme to brnění. Konečně, hele, můžu si koupit brnění. Asi ho koupím. Za 20. Nevím, co to dělá, ale koupím si to. Snad mě nebudou tolik zabíjet. A potom standardně tohleto, no, ale když tenhle prsten stojí jenom 5, to bude nějaká blbost. A když si potřeba koupit dva pavry. Nebo že bych si ho koupil. Je tady jenom jeden. Si to koupím, aspoň zjistím, co to dělá. No, a pak ještě si koupím tady dvě lékárny a tím jsem skončil. Jo, takový Gandalf. Hehe, to je dobrý. O, hezky. Jak to, že to teďka umím? Když držím nahoru, tak on nabije hůl a vystřelí pořádný dělo. A to nemám power up? To přece předtím nešlo. A nebo jsem to držel nějak blbě? No zajímavý, no. A ten zvuk mě štve. Je prostě tichá hra. A ze začátku šel. Tak a potom tady máme tenhle Midas. Já nevím, kdy to mám použít. Já mám jeden život. To zkusím použít teď, ať vidím, co se stane. Nevím. Možná to nepřátelé zmrazí, to mě tak jako napadá, co by to mohlo dělat. Ježíši Maria. Zase se mi zkazila grafika. Když to přetočím moc nahoru, tak se zkazí. A já nemám žádný power, a přesto jsem nějaký silný, se mi zdá, no tak teď už ne. Ale stejně, 4 rány do tohohle velkého. Možná, že jsem z Gandalfova těl, tak jsem silnější. No a kam zase teď? Tam nějaký tlačítko, to mě bude vraždit, takže já půjdu asi sem. Tady je nepřítel. Ten se mi nelíbí. Tam nejdu. To půjdu asi sem a můžu jít nahoru? Můžu. Ale nechci. No, jako postava pěkná až na ty silonky teda. No já jsem nějaký silný.
Já myslel, že když budu mít armor, takže budu jako víc odolnej. Ale mně to přijde, že jsem jako silnější do útoku. A jako blázen teda. Teď se to bude chtít klíče. Je to pair. No co ještě otočí. A jede si jinám. No jedna rána tady do toho tvrdáka. Ale heal. No to byl nejlepší kup, co jsem mohl udělat, koupit si brnění. Kolik do tebe? Ježíš, netopejré do prčic, já jsem se chytil. Dvě, tři rány, no to taky jde. Čeká se nejdřív, podívám se nahoru. Trošku mě to přizabilo a nevím teda co z jako jiného. Neskočí mi na hlavu, no tak tady se nedostanu. Hleda, že bych použil, počkat, nahoru nebudu listovat. Když listuju dolů, tak se nic neděje, a když listuju nahoru, tak se taky nic neděje. Teďka to funguje. Já nic jiného nemám, jenom tyhle dvě věci. Tak to toho tady moc nevymyslím. Počkat, to není kostlivec ani, co to je? To je nějaký kiklop. No tam asi nepolezu teda. Bych potřeboval střílet tady odsaď z toho. Z toho žebříku a to nejde. No. Tak buď už jsou všichni tak strašně slabí, anebo ten armor opravdu dává sílu. Bych řekl, že dává sílu. Se něco objeví. Pavouci. Mám prachy. Jsem čekal nějaký dobrůdky. Rychle pryč. Mám málo. Musím se healnout. Tak kde je ten špunt? Radši skočím sem a zabiju ho odsaď. Tady je někdo jiný. Kam šel? To už umřelo. Tenhle skočil dolů. Nahoru asi nevyjede. Já se healnu. Poslední heal mám. To není dobrá zpráva. Kostlivec zaučil dolů. Doufám, že tam zůstane. Ne, objeví se tady. To jsem přesně čekal. Tak tady bude další pablb. No, tak tady odsaď už se nedostanu, tady z těch levelů, tady z toho levelu teda. Tamhle vidím držku, jak má vyceněnou. Počkat, nemůžu to prostřelit takhle, velkou střelou. Nemůžu, nemůžu vůbec vypálit. A tady jsou dveře, jsem si nevšiml. Tohle ne. Pryč. Nejsem náhodou na tom samém místě. Vyceněná držka jsem. Já jsem vlez do dveří, abych šel, napích se a vrátil se do stejných dveří. Akorát, že jiný, no, jiný má dveřma do těch samých. Čekat, tady byla ta lebza, teda kostra. Hehe. Sem nepůjdeš, doufám. Chceš, ale neumíš. Pavouci a bedínka. No, vím, že mě tady trošku sežerete, ale za ten štít, který stejně nepoužiju, to vůbec nestálo. No. Já potřebuji klíče. Klíče nemám. No, takže já musím jít dolů. Jsem tady byl na prd. Nevím, kudy jsem sem přišel, jestli tamhle, nebo tudy až, tudy ne. No, nic tady stejně není, sakra, bludiště. Co tady ten šutr, proč nemůžu jet po šutru?
Takže já musím zpátky tady do dveří, asi nevím, tudy jsem přišel, nebo tady jsem byl a byly ty dvě bedny. Nevím, jestli jsem přišel tudy. Tudy jsem rozhodně nepřišel. Tady nějaký tlačítko. Radši si doplním. Hele, něco z něj vypadlo. Blast. No to je sice hezký, ale to je tak asi všechno, co se tady stalo. Já potřebuji klíč. Až ho najdu, tak jestli ho teda najdu vůbec. Tak zase nebudu vědět, kde jsem ho potřeboval použít. Takže to se mám zase vracet. Se mi nějak nezdá. A nebo jsem použil ten prsten a od té doby mám tady tu schopnost. To je taky možný. Tohle je dobrý, ale já teďka nevím, kdy ten špunt bude tam. Takže já tam musím prostě skočit. Aha, můžu být ještě tady. Stejně nabiju, kdyby něco vylezlo. To hned schytá. Tudy jsem přišel. Tady jsem nebyl. Uf. Ne, tudy jsem přišel. Tady byl ten otravný netopér. To znamená, že jsem nebyl... Tady byla bedna. Takže jsem nebyl tam, jak jsem říkal, že jsem byl tady. Tady jsem nebyl teda. A myslím, že jsem tady byl. Myslím, že jsem tudy přišel úplně poprvý. A že bych se měl tak daleko vracet, to se mi nějak nechce zdát. Aha. Prach jenom. Chci prolít zdí klidně. No a to je všechno. Takže já jsem někde zakys. Někde jsem měl někam odejít jinam. A nevím kam. Když půjdu sem dolů. Tady jsou zamčené dveře. Tlačítko. Tady objeví tohohle obludáka. Tady je spousta nepřátel, ale ty jsou měkký. A nic. No, takže tady už budu prohledávat všechno, co už jsem měl prohledaný stokrát. Ale klíče nikde. Jo, tady jsem asi nebyl. Jo, jsem sem nechtěl jít. Ale počkat, když jsem sem nechtěl jít, tak kudy jsem se dostal tam? Napřáhnul, ale bylo mu to na nic. Tady jsem určitě musel bejt. Nebyl. Každopádně, hele, klíč, no... Každopádně to stejně jinam už nevedlo, takže... Takže teďka musím najít ty dveře, no. To jsem zvědavý, kde budou. Tady. Tak se ukaž. Do prčic, já jsem ho měl sejmout tou velkou střelou. Já nemám lékárny. Mám? Byla jenom zkažená grafika. No a teď už mám jenom poslední lékárnu. Tak tohle je taky pěkný. A jinak jsou normální. Vždyť to je úplně k ničemu, tahle chodba. Tohle je nějak divně... To je nějaký divný celý, tohleto. Já tady mám stříbro. Počkat, listuju dolů. Stříbro, lékárna, stříbro, lékárna. A najednou štít. Co to je za nesmysl? Blast.
No a víckrát nebo co? Nahoru nesmím. Tak já jsem štít. Použiju štít a jdu. Tak. Tady si přepnu na lékárnu. No, a co jsem si tím pomohl, že jsem tam šel, když nic nemám furt. Akorát jsem vyplitval ten klíč tady na to, takže potřebuji se na teďka ještě jiný na něco jiného. Asi? No, tohle nikam nevede, to víme. Tady byla bedna. Uf. On se po čase chytí, naštěstí. No, to tohle taky nechci, takže musím jít leda nahoru. Tady jsou dveře. Tady byly ty bedny. Tady můžu jít dolů. Počkat. Tudy jsem přišel. Tak tady můžu jít ještě dolů. Tady byly ale jenom ty bonusy a nic. No. Bonusy a nic, takže sem nechci. Takže musím jedině dál. Což je jediná cesta, je tohle. Podívám se ale nejdřív ještě dolů, jak to tam vypadá. No, tady jsem to taky vyžrál. Byla bedna. No, takže vyjedu leda nahoru a doleva. To je jediný, kam to vede. No, nevede nikam. Tak to musí víc. Musí to víc sem. Jsou tajný chodby, to mě nezajímá. Tam už jsem byl. Si myslím. Tak, teďka jsem tady. Tady vlevo dveře. To jsou s bonusem zřejmě. Jo, to je tady ten napichovák. Počkat, nedá se tam proskočit ven. Takže jedině můžu sem. No a tady nemám ten klíč, který jsem vyplejtval tam dole úplně trapně. No takže já jsem v háji. To jako když ho nemám, tak co? Jo? Tak jsem skončil nebo co? Můžu hrát znova od začátku? No tady je ten vyceněnec. No takže já nevím. Co teď? Jsem zakysnul. Jestli je to tak, že můžu tady zakysnout, že použiju blbě klíč, tak to bude ono. No, tohle nikam nevede. Ty mě akorát přizabijou a k ničemu mi to nebude. Takže já jsem asi skončil. Můžu se ještě healnout naposled. Stejně jsem měl poslední heal. Takže kdybych tam našel nějakého bose, tak by mě stejně seřezal. Si myslím, protože mám jeden život. Takže s těmhle power-upama, který nemám stejně na max, bych brzo zebnul. A pak už bych se to nedalo, ať je tam, co je tam. No ale že bych sem to mohl takhle zkazit, to se mi nějak nezdá. Spíš jsem někam nešel, ale podle mě jsem šel všude, kam to šlo. Tudy jsem přišel. Tady byly bonusy. Tady byly bonusy. Když tady na to šlápnu. Moment. Nejsou ty dveře na tohle tlačítko. A nebo jenom, že tady bylo, že poprvé, když na něj šlápnu, tak se objeví nepřátelé, a když na něj šlápnu podruhé, tak už se nic nestane. To bude asi ono. Teďka už se tady nic neděje. No tak to je na nic tlačítko, to nebude odvírat ty dveře.
Takže to je asi konečná. Ne. No, tady je to s tím topejrem, tam už jsem byl tisíckrát. Zrovna, když mi to tak hezky bije. Taky nic. No, jsem v koncích. Ještě se můžu podívat sem na poslední místo, ale to už jsem tady byl tisíckrát. No, tak tady sem ani nemá cenu chodit, že jo? Protože nemá. Abych si ještě naposled zašel k tomu vyceněnci, že se můžu podívat tady. A tady už jsem byl taky stokrát. No, jsem přesně čekal, že bude schovaný někde za zdí. No, tak už tam ani nedojdu. Zase vůbec nevím, kde jsem. No, ale ta účinnost, to je super. A kde je ten vyceněnec? Tady ne. Ve dveřích asi taky nebude. No, bude asi tady nahoře někde. Já na něj hodím tady ten blesk. Ten blast, jestli ho to zabije. A to bude asi tak poslední, co dokážu. No. Tak. No, přes dveře ho to asi nezabije. No. No, nic jiného už nemám. Je zajímavý. Mačkám dolů, nic se neděje. Zmáčknu nahoru, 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 nahoru. Ježišmarja. Jsem to trošku přetočil. Ale ještě můžu hrát. Za sakra. Tak nejdřív se mi vypnul zvuk. Potom se mi kazily věci v inventáři. No a teď to nedopadlo úplně nejlíp. No, každopádně... No to je asi všechno, no. Víc už toho tady nedokážu. Co když to přetočím ještě vejš? Jde to přetočit? Nahoru, nahoru jde? Hele. Tak... O, ježišmarja. A ještě to funguje. Nepřepínejte inventář nahoru. Jednom dolů, jinak to dopadne špatně. Sakra. Ale furt to žije. Tady je někde ten žebřík, no? Tady po něm padám furt. No, a vidím i Matrix, hraju v Matrixu. Tak asi to jdu přepnout ještě vejš. Tak černá obrazovka, bude tam ještě něco jiného. Tam už nic horšího být, tak se nemůže. No, nic lepšího tam nenajdu. No počkej, tak aspoň to naladím tak, aby to neblikalo. Tohle je hezký. No. Tak z tohohle se YouTube zblázní, protože tohle, takovýhle obraz, to je podobný jako šum ve staré televizi a to YouTube s tím jeho kódováním moc rád nemá. Takže za mě docela dobrá plošinovka, pěkně se to ovládá. Až teda v případech, kdy chci skákat od někoho pryč a ve vzduchu se otočit zpátky, vystřelit a pak pokračovat zase v tom skoku. Ale to už bych chtěl opravdu moc. Ale některé hry to takhle mají, že to jde. Tady to je
takový trošku těžší potom, hlavně u bose. Takže pak jsem to radši nedělal a vymyslel jsem jinou taktiku. A tohle začíná být šílený. Můžu někam odejít? Počkat, a to přetočím ještě. Tak. No. No, grafika taková průměrná, bych řekl. A zvuky nevím, protože mi v půlce vypadly. Asi, že jsem listoval inventářem nahoru, ten emulátor to asi nemá rád. Nějak s tím asi nepočítá, nebo co. A líbilo se mi, že ty bossové, co tam jsou, tak jsou, nebo aspoň zatím, co byly, že jo? To byly tři, nebo ne, čtyři, čtyři bossové, no. Takže vždycky jsem je nějak dokázal udolat, až se divím teda. Ten první je úplně v pohodě, když vlastně přeskočím zpátky. Je to sice taková srabárna na něj, ale jde zabít ten oheň. Potom tam bylo co? Potom tam byl ten mizící. No, to jsem taky dělal strabácky, protože jinak mě trefoval. A on měl asi tři fáze, protože nejdřív normálně se tam objevoval, potom začal střílet ještě takovou pomalou střelu a potom se začal objevovat na místě, kde jsem já. Ale to už bylo skoro po něm, takže jsem ho dodělal. No, pak tam byla, myslím, ta medúza, nebo co to bylo, to jsem ani nevěděl, že je boss. A když už to bylo, když to byl hodně tuší nepřítel, že dlouho neumíral, tak už mi to došlo, že to asi boss bude. A taky byl. Ale to byl i celý ten level krátkej. No a potom tam byl ten šílený házeč těch vidlí. To teda vůbec nevím, jak bych měl udělat nějaký jinak, protože ten tam běhal jako blázen. A kdybych nevyskákal nahoru a neschoval se tam a nestřílel dolů ty střely na dálku, tak vůbec nevím, jak bych ho udolal, protože i když ono možná ani ty ostatní, protože ten dědek je dobrý. Ty ostatní, když mlátějí na blízko, tak to je hrozně komplikovaný potom. No a tady teda nevím. Tady nevím, jestli jsem teda skončil, jestli jsem někam netrefil, nemohl jsem najít klíč. A nebo jestli se to dá zkazit tím, že se použije klíč na špatné dveře a potom už nemám klíč na ty další, kam jsem měl jít. Což se mi furt nechce zdát, že by to takhle bylo. Ale prostě jiný klíč jsem tam nikde nenašel. Ale co je super, tak co mě překvapilo, že jsem si mohl koupit brnění. A já jsem čekal, že budu mít třeba jenom helmu. A že mi budou ty nepřátelé míň brát životnost, ale že budu mít úplně tady takovýhle vohos. A ještě budu o hodně silnější. To jsem teda nečekal. To bylo super. Škoda, že jsem si to moc neužil. No. No a skončil jsem takhle. V pixelech. A počkat, já když se tady zabiju. Já se ani asi neumím zabít. Tak třeba když se to potom zapne znova ta hra. Třeba to už zkažený nebude, ale moc tomu nevěřím. Já ani nevím, kolik mám životnosti teďka. Tady není nic vidět. Jediný já jsem poznat ještě. Takže by mě zajímalo, jak to vypadá potom, když budu hrát s jinou postavou a koupím si to brnění. To bude taky vypadat úplně jak. Hele, je to opravený. No, ještě bychom se mohli podívat, jestli to nezačne hrát samo, třeba by to ukázalo nějaký nový level. No a pro dva hráče najednou to jde. Což je, myslím, jak jsem viděl v tom let's play udělaný tak, že jeden hráč může vždycky, jo, to má nějakou specialitu. Že když jeden hráč vyleze z obrazu, počkat, to musím vyzkoušet, jenže já nevím, já tady nemám ovládání na druhého hráče asi. Já to zkusím. Tak jeden bude chlap. Jo, nějaký ovládání tady mám. Tak uvidíme, jestli to můžu nějak potvrdit. Odmáčknu. Tak teď jsme tady dva na jedno. A jeden jde dopředu. Já nemůžu jít dál. Já nemůžu odejít. Ale když to pauznu a vybírám si, mám teda inventář, tak ten druhý může jít a odejít úplně pryč ode mě a hrát jako sám. Je úplně unikátní věc. Si půjde sem, tady si bude něco dělat. A teďka já, když se odpauznu, já se neodpauznu, on by to musel pauznout teďka, dědek.
A já se odpauznu, tak můžu pokračovat. Takže on mi tam může připravit půdu a já už tam přijdu v pohodě. A on se odpauzne. A počkat, co se stane, když se odpauzneme oba? To nejde. Počkat, takže já se pauznu. On půjde. Tak dám zrovna blbý místo tohleto. Tady se pauzne. A proč to šlo ke mně? Já se pauznu. A k dědkovi to nejde. Jenom dědek, když se odpauzne, tak je to u něj. No prostě, kdo se odpauzne. A co když se odpauzne teďka i dědek? Tak nic. Ten se nemůže odpauznout, když já jsem. Tak, ten se může odpauznout až teď. A teď jsme tady oba zase. A během toho, co on je pauznutý, protože on se teďka může počkat. On vyskočí, se skáče. Vyskoč, dětku. Vyskočí a pouzne se. Nemůže se ve vzduchu pauznout. Ale teďka. Teďka je pauznutý. A já tady chodím. A on je nesmrtelný vlastně. Počkat, to zkusím tady na tom nepříteli. Skočím k němu, pauznu. Teď jsme oba pauzlí i hra. Ale dědek se odpauzne. A mě ten nepřítel tam nebude zabíjet. No do prčici, to znamená i vidět. Jo. Což je super věc, když hrajou takhle dva, tak to můžou využívat. Hlavně u těch bossů si myslím. Že když ten boss půjde potom jednom, tak on se pauzne. V tu chvíli vlastně tam není, jakoby. A ten druhý do něj může řezat. A až odláká toho bose, nebo i normálního nepřítele, tak ten druhý se zase odpauzne a může útočit. To je podle mě geniální. A super hratelný, na rozdíl od toho, když je tam člověk sám, tak si takhle nijak nepomůže. No. Ale na druhou stranu je zase dobrý, že i když hraju sám a vlastně vybírám si ty věci z inventáře, tak se mi ta hra pauzne aspoň. A můžu v klidu vybírat a nemusím to tam přepínat za běhu hry. No, takže za mě parádní hra. Teda nečekal jsem, že se dostanu takhle daleko. Jsem čekal, že přes toho prvního bose, když jsem ho viděl, tak jsem zjistil, že jako asi vím, jak na něj. A že by to teda šlo. Že by možná šel zabít i tak, že tam budu skákat jaký Jarin, i když mě bude trefovat a na poslední život ho dodělám. Což taky vypadá, že on když mě zabije ten boss. A já se tam objevím s dalším životem. Takže nejdu úplně od začátku s tím bossem bojovat, ale jenom ho dodělám, že on už je načatej z minulého pokusu, což je taky dobrý. No ale myslel jsem, že teda toho druhého, teda takhle nějak bych, teda prvního bych takhle dodělal, ale u druhého, že skončím. A ku podivu jsem se dostal docela daleko, podle mě teda. Až na to, že jsem tam skončil s tím klíčem, no. Ale některý nepřátelé mi přišli, třeba ten lítající dinosaur, nebo co to bylo, že byl hrozně silný, hrozně velký, takže se tam nedalo pořádně manévrovat s ním. A nemohl jsem ho nijak pořádně sejmout. Když jsem střílel proti němu, tak on prostě přišel ke mně a majznul mi, stejně jako ten kyař, takový ten černý, protože je hrozně výdržný. A nebo když jsem byl proti tomu lítákovi, tak jsem tam skákal jak pako, občas jsem ho trefil, ale nějak jsem se s ním nemohl vypořádat pořádně. Takže pro jednoho je to určitě těžší teda. Takže za mě fajn hra. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit a případně si pořídit hru na přání, stejně jako to udělal tady s tou hrou Forkis 81. Tu zahraju bez losování, protože normálně losuju, co budu hrát. Takže příště se uvidíme u zase další retro hry.